Když jsem začínal v VOB, tak byl jsem student a právě v té době jsem byl člověk, který hledal praxi. Vůbec by mě nenapadlo, že mi do klína spadne životní příležitost. A samozřejmě byl bych plázen, kdybych to nevyužil. Moje první školení, kterého jsem se zúčastnila, bylo na téma kariérní plán a byla jsem unešená z té jednoduchosti a vůbec té představy, že já jako studentka vysoké školy mohu mít takový kariérní rozvoj. V profesním životě je Láďa můj šéf, ale u nás doma je to spíš naopak. Ne, tak... <laughs> Náš profesní vztah je postaven na respektu a na podpoře. Když nevím, tak se přijdu zeptat, když váhám, tak se nechám nakopnout k tomu správnému rozhodnutí. I přes kariérní úspěch stojíme nohama na zemi a když upadneme, tak se umíme zvednout, protože ani jeden z nás na to není sám. když máme s marketou rozdělené názory na nějaké věci, tak je super, že my si dokážeme spolu sednout, popovídat si o těch věcech a to vysledné řešení je vždycky to nejlepší, protože zahrnuje pohled na obou. Práci v OVB nám finanční a časová nezávislost umožňuje mít možnost volby v různých životních situacích, ve kterých bychom jinak tu možnost neměli. To je jedna z hlavních výhod podnikání v OVB dokážeme se v péči o syna výborně vykrývat, takže i každý z nás má dostatek času na rozvoj svého týmu. Je skvělé mít firmu, u které máme jistotu, že na jejich pevných základech můžeme postavit svoji firmu. Naším plánem je dál žít svůj vzměrný život, podporovat a pomáhat našim spolupracovníkům, aby i oni si splnili své cíle a své přání. Dále kultivovat finanční trh a poskytovat klientům kvalitní a profesionální služby.